piráti! Ninjové! Nikdy se domů nedostanu! Kdo postaví něco, aby mě zachránil? Kdo? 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 Pošlu vás zpátky, odkud pocházíte. Do Dánska. Invence. Lví salva. Bitky světelných mečů. Pál ředitele. Je to svým způsobem vzrušující. Ne. S tímhle robotem si odteď budu hrát už navždy. Zbohem, Omi, tvá masitá rodina má štěstí, že má otce jako si ty. O, puso, ať je realita jaká chce, ty jsi v ní vždycky to nejlepší.